Takže servus lidi, zdraví vás Martin a vítám vás u 5. dílu z Genshin Impactu. Omlouvám se, že jsem dlouho nenatáčel Genshin, byl jsem... zůstaň kde seš, Jean, kurňa. Měl jsem trošičku pár věcí a takhle jako... hlavně prostě jsem říkal, že by dneska tady mohl být nějaký host nebo hostka, ale... Dneska jsem právě chtěl vám ukázat jakože části Abyssu a takhle. A druhá věc je, že jsem zase změnil vzhled, jakože spíš na úvod. A to je starý Mondstadt, což je vlastně na mapě, je to vlastně tady ten Storm Terror Lake, což je vlastně starý Mondstadt, jak jsem říkal. No, tak, další věc. Postava, jenom jsem chtěl prostě ukázat postavu zase. Změnili jsme celkově teď setupy, takže pojedem zase tady tím stylem, jak máme. Nebudem řešit, co má. Aha, proto ona mi nedávala poškození. Tak já vrátím zpátky a jmenu mu. Tak. A v tomto díle bych se chtěl vrhnout na ukázku Abyssu, ale jak jste asi viděli, tady mám 12 jedničku, tak projedu s váma od 9 po... tu 12 to s váma zkusím projet. A asi se ptáte, proč tady není žádný host. Protože ten Abyss by se dost blbě dělal ve dvou lidech. Jako lepší by bylo, kdyby on by vám to třeba vysvětlil a já bych vám ukázal gameplay, ale zároveň já vám vlastně můžu ukázat gameplay a zároveň o tom můžu mluvit právě. No, tak jak jsem minule mluvil, jak jsme tady měli minule, ne minule, ve třetím díle, jak jsme měli Wolfio, tak jsme se bavili o Abyssu. Abyss je prostě takovej, po češtině bych to řekl, taková challenge prostě pro lidi, co v té hře už nemají co dělat, mají už hotový vlastně veškerý takhle questy, veškerý eventy a takhle, anebo mají třeba pročochtaný, když se podíváte, tady takhle názvy těch oblastí prostě takhle na 100%, jako mám tady ten Galesong Hill, nebo tady ten Windwild Highland, nebo takhle prostě. Mám v plánu pak ještě na druhém účtě tady vám ukázat tady to, tady toho robůtka. Jinak ano, chci dodat jednu věc. Mezi třetím a pátým dílem nám přišla nový boss, nám přišel, Dendrokostka, a nový ten weekly boss, který jest tu. Já jsem si ho šel v příběhu, šel jsem se ho jen tak pro srandu v koupu, jakože s chlapcema a s děvčecema, co jsme právě my měli, takže tak, no a říkám, docela easy jako ten boss, ale teď se nebudem věnovat tomu weekly bossovi, panu Skaramušovi, ale jdem se věnovat tady Abyssu. Máme, jak jste asi viděli, tak když přijdete do Abyssu, tak uděláte první, nebo 1 až 8, to jsou prostě strašně jednoduchý, to jsou prostě enemáci, který prostě rozsekáte na sračky během 5-10 sekund, kdy se na ně podíváte. A pak se vám tady otevře Spiral Abyss, což je vlastně challenge, že musíte do, že vlastně je to úplně to a samý, akorát, že se vám to každý měsíc, nebo tady za ty... Z těch počet dní se vám to resetuje a máte z toho vlastně stejnou věc, že z toho máte, zabijete prostě bose, teda zabijete vlastně všechny ty, jakože uděláte to na všechny hvězdičky a dostanete z toho, tady vlastně takhle, a dostanete z toho primogemy. Tady z těch nízkých nevím, kolik se z toho dostává, z těch primo... Jo, tak tady se získává kilčo. Tady pak vejš, jak jste asi viděli, tak u 9 50, u 10 50, u 11 50, 12 se mi nechce dělat, protože tady jsou tyhle ty špatný animáci a já nemám prostě žongliho, abych prostě mohl nějak mu dávat ten šred. Já to teda půjdu ukázat vám ukážu teda tu 9, tady vlastně si kliknete tady na to a vidíte jako, jaký tady jsou animáci. Já to vždycky řeším takovým stylem, že neřeším jedničku, neřeším chapter 1, neřeším chapter 2, ale řeším jenom 3. Podívám se, jsou tady houbičky, jsou tady dendro, elektro, hydro. Takže sem nahoru pyro, dolů by se hodilo taky pyro, ale sem dáme kryo. Takže nahoru dáme teda Hutao, Jelan,
Kazuhu, Dionu a dolů dáme Eulu, Raidenu, Xingxua a Beneta. Jednu věc, co jsem vám neřekl. Mezi čtvrtým a pátým dílem jsem trošičku reinstaloval počítač a takováhle věc a takhle. A poprosil jsem jednoho nejmenovaného cápka, jsem poprosil, aby mi jenom šel udělat dailiny. Ale mě pak vlastně došlo to, že já jsem hlavně měl udělat to, že jsem měl u toho bejt, že hej, prosím tě, nebo spíš já jsem mu řekl, hele, udělej mi to, nebo udělej mi na té postavě, udělej mi prostě C6 Beneta. Takže pak, až tady dobojujeme z Hutao, tak vám ukážu jednu věc. To jsem skipnul docela blbě jako. A mě to Jo, dobrý. Já to tady jenom... No, prostě tak, no. Takže reálně, jak jsem říkal, takže mám... Já jsem říkal, nedělejte to lidi, ale já jsem si to udělal, ne na schvál, ale já jsem to udělal jenom kvůli tomu, protože jsem to chtěl vyzkoušet, že jaký to bude. Ale řeknu to takhle. Když bych to měl říct po svém jazyku, tak je to úplně na hovno, protože já, jak teď asi uvidíte, tak já mám vlastně, že mám Eulu. A Eula je Cryo a zároveň Physical. A já vám teď ukážu jednu věc. Říká se tomu, pojďte sem chlapci. Tapnu si Ečko, dám si tak. Ukážu vám to tady na nějakých těch, možná větších enemákách vám to ukážu. No. Je tady ten pán nebo není tady ten pán? Nech toho. No, takže tak, no. A jak si asi všímáte, že nahoře běží čas, což jakože je vždycky takhle. Což běhá čas a musíte vlastně v obě dvě půlky stihnout do těch 300 sekund, což je... A, už je tady ta pizda. Tak a teď. Aha, dobrý, tak jsem použil jenom ultinu od Raideny a ona trošku odešla. No, a takhle. Říkám, ta 9 je dost jednoduchá. 9, 10, 11 je easy. Ta 12 už je fakt jako hard pro lidi, kteří jsou úplně broken jako. No, tak, takže tak, no. A hlavně... Dobrý. Hlavně asi jste viděli to, že používám furt stejný postavy, co jsem používal od té doby, co... Oh, shit, pojď sem. Co jsem používal ve většině jakože ukázek vlastně. Byla tam Hutao, byla tam Yelan, byla tam Raidena, byly tam tyhle ty. Maximálně občas jsem tam třeba ukázal i Kazuhu a takhle. Ale říkám prostě, oni ty postavy jsou takový, jaký jsou prostě. No. Doufám, že teď vám to budu moc ukázat, že tady budou nějaký animáci. Pojď sem ty dendrobuzerante, jo. Dobrý. Já jsem chtěl dát Ečko od Raideny. Abych aspoň měl takhle, no. Spawne se mi tady ten velký nebo ne? Jo, oni se tady spawnou tyhle ty mageové. A teď vám to můžu rovno ukázat u těch mageů. Použiju ultinu od Euly. Podržím to. A teď. Vidíte? Vaporize to píše. A nedalo to takový poškození. A hlavně ono, spíš to bývá víc u těch. Kurňa.
U těch enemáků, co jsou vlastně buď kryo, nebo prostě vyšší. A jestli jste se asi všimli, tak tyhle ty enemáci měly nějakých 70. level. Což je dost jednoduchý prostě sfouknout třeba s jednou, s dvouma postavama. Takže tak, no. A asi se divíte, že proč používám hnedka u všeho ultiny, to je prostě kvůli tomu, že ty ultiny hlavně se postupně vlastně dobíjej a hlavně u těch enemáků je to takový, že oni stejně ty enemáci pokaždý vždycky umřou na to, že buď se blbě na ně vypodíváte, nebo prostě ty reakce, jak jsou a takovýhle věci. Třeba teďkon jsem ani nestihnul mrknout, vy asi taky ne, a už umřeli. Je tady? Jo, jsou tady tyhle ta! Jo, tohle jsem potřeboval. Já se jenom dobiju ultinu tady na panu Los Benetos. Nech mě žít, ty buzer, vy buzeranti. Tapnu Ečko, tapnu Kvečko, tapnu Ečko, tapnu znova Ečko. Tak. Aha, tak já ani nepoužiju ultinu, protože já je rozsekám prostě. Aha, dobrý. Tak prej nic, no. Tak devítka úplně jednoduchá. No a takhle právě jsou postupně a takhle jako. Já bych možná mohl, abych nemusel ukazovat tu desátou, tak zkusíme, ano, dáme exit. Tak zkusíme jen tak teďkom pro video, jen tak pro kvůli videu, zkusím ukázat tu dvanáctku. Já si na tu dvanáctku, ne že bych se na tu dvanáctku netroufnul, já se jenom podívám, tady je ten Drake, tady jsou tyhle ty anebo boxeři a takhle, tady jsou tyhle ty debilci a takhle. Tady mám problém, že kdyby tady ten pan Thunder Manifestion byl nahoře, tak by to bylo jednodušší pro mě. Dolu Pyro. Tady bude potřeba velký poškození, takže nahoru Pyro je lépe. Tak. Kazuza a Diona a tady teda tím pádem to bude. To je, bys to zkusil takhle. Ale tahle nemá artefakty. Tahle má artefakty, takže takhle. A hlavně je na C1. V obě hlavně ty, co jsou, kromě Raideny, jsou vlastně na C1. Takže by to možná i mohlo jít právě takhle. No. Tady bude problém ten, že já musím je přitáhnout, hnedka je rychle projet, použít Qčko, použít Ečko, projet je rychle. A hnedka použít Qčko a hnedka dát šílci od Diony. Kvéčko, zase přitáhnout. No a teď, kdybych měl dobitou reálně ultinu od tý, od Hutao, teda ultinu Ečko od Hutao, tak je prostě můžu... Možná se, to, že by mi to teď třeba na video vyšlo? To by mohlo být docela super, že by mi to jen tak jako při videu prostě prošlo, že to by bylo hodně cool. Jo, tak teď vidíte u těch postav takový ty věci, takový to krvácení. A to právě dělají tyhle ty boss, tyhle ty parchanti, že... Aj, tohle se mi stalo jako po několikátý taky, že oni právě dávají... Ne, já jsem chtěl hnedka... No, dobrý, takže teď mi to zase nevyšlo, protože jsem si na ty postavy nedal ty. Nedal jsem si hydro, takže... Teď se tady s nima budu crcat 3/4 hodiny. No možná, že bych to stihnul, ne, tak to nestíhám pod minutu. To nestíhám pod minutu to dát takhle. Abych musel teďkon... škoda. Ale, já už jsem myslel, že už jsi mrtvej, ty bazerante. No, a tady je ten problém můj, že oni...
Oni mi, jak mi zabili teď Kazuhu, tak jsem úplně v háji, protože já ho nebudu moc v druhé části ho nebo v další části ho nemůžu respawnout. To je ta věc, že když vám právě takhle, právě oni zabijou postavu, tak ono reálně prostě nemůžete, je právě to. Ale kušuj. No. Ale stejně to nedám. Ale aspoň takhle vám můžu ukázat, že jaký tady jsou bossové. What? Aha, dobrý. Tak dáme leave. Protože jako, ne že bych jakože si nevěřil, jakože že ve videu bych tohle to nedal. Ale já si moc netroufnu prostě dělat tam rotace s Gáňou, protože já a Gáňu moc nehrávám, to je ta věc. A za druhý je ta věc, že já prostě, ne že bych, já jsem prostě zvyklý prostě nehrát s lukama, ale hrát prostě s těžkýma zbraněma. Že prostě přijít, rozsekat ty věci na, jak se říká, na sračky, když se to řekneme po češtěle takhle. A pak jenom prostě jet dál a dál a dál. Mohl bych vám ukázat, co třeba tady potřebujeme. Se pojďme přes baťůžek, protože vím, že tady. Mohli bysme... Kazuha? Wanderer, ten se farmí přesto. Mohli bysme zkusit jít dvakrát. Jednoho toho, a já si nebudu pak házet to a nepůjdem bose, protože to je ten problém, že já si nechci dobíjet právě přes primogemy právě to. Tak buď počkáme, anebo půjdem dělat domény, ale já bych asi šel udělat doménu, no mě to. Vlastně já udělám ten Crimson Witch dvakrát a pak půjdu vlastně, pak vám půjdu ukázat toho Vyklibose novýho. No, teď to Martinovi taky docvaklo, takhle bych to mohl klidně udělat právě. Ukážu vám, jako potřebu nafarmit pár ještě artefaktů, abych to pak mohl zase přehodit do jináčích artefaktů, ano. Jsem si nevšiml, že co tady je. Tak vyzkoušíme tady ten setup, co tady teď máme. Takže shield, Ečko, Kvečko a pak jenom prostě je to. Jo, to půjde. Jo, už mi to došlo. A třeba je dobrá i věc, že i když ty animáci jsou takhle třeba pyro, tak ono prostě díky tomu, že jsou pyro, ty animáci třeba, tak hlavně vy můžete dělat melt, když máte kryo. Nevím, jak je to právě s těma dalšíma jako postavama. Až super. A to zkusím rozsekat. Mně nedošlo, že tady musím mít minimálně. Tady musí mít právě hydro. Takže se tady teď budu crcat. Nebo Eula se tady bude crcat s těmahle enemákama, který jsou bufflí tím. Který jsou bufflí kryjem. Teda kryjem, pyrem. Takže tak no. Ne, já jsem ho misnul. Jo. Takže sem. Mohl bych zkusit toho pyromage nějak aspoň srazit. Pokud by se mi neodportil někam. Tak já vezmu tady to takhle rovnou. Jo. A vidíte, ono mu to nějak aspoň skazuje ty.
Já aspoň teda si jenom srazím. Tady tomu cápkovi zkusím srazit shieldy, no, už je dole. Už je dole, takže úplně super. No to půjde. A budu vědět, že... No a vidíte, 30 tisíc. No, tak jsem ani nemusel používat ultinu a ano, jdu správně tady takhle. Přemýšlím, že možná kvůli tomu, aby to šlo lépe, tak změním. Tak změním jakože setup a crimson a takovej a takový hodinky. A, ne, tohle je lava walker a takový hodinky. Ty nepotřebujem, takže lívnem to. A vezmeme si starý setup, co jsme tam minule ukazovali, a to je, že... já to vyzkouším, že... Nebo vyzkouším, já to spíš jakože... Přehodím prostě jenom dvě posty. Přesně tak, přehodíme dvě postavy a budeme mít Hydro kvůli tomu, aby jsme tam právě měli to, co, aby jsme měli vlastně dvojitý reakce. Teď máme vlastně dvojitý reakce, že dvě Pyra mají snížený na Kryo a dvě... A myslím si, že zrovna právě dvě ty. Jo, dobrý, vidíte to? Dává to prostě, dává to ten, to vaporize to dává, což je vlastně docela hodně cool, protože... No, nemám dobyto, tak projedem jedním. To je prostě, říkám, jelen je prostě broken a je to prostě dobrý kulomet, jako. Jo, jako. A hlavně ona je prostě vodost superová právě. Je to takový prostě lepší Xingqiu. Akorát Xingqiu vám... Xingqiu vlastně postupně, jak jsou teď kolem něj ty, nebo kolem Hu Tao ty mečky, tak kolem... Vlastně oni healujou postupně. Takže tak, no. A uděláme to teda... A crit rate lava walker. Když nepotřebuji crit rateový lava walker, tak mi to prostě musí padnout. To je ten problém právě, no. Se stává. No a co teď půjdem vyzkoušet, tak je, že půjdem toho novýho výklibose, a tady, jo, tohle si pak vyzvednu. Půjdem toho novýho výklibose, takže to je tady. A nebudu ho vybírat, já vám jenom ukážu playstyle a co by bylo docela dobrý na to. A tady přemýšlím, že možná změním setup. Že tam dám full of, ano vím, ale já si to stejně nebudu vybírat, že to udělám, že tak, a tady necháme tady takhle Beneta, takhle to vezmem. Tam bude pak problém ten, že on bude potřebovat stegrovat Dendrem, ale... Já jsem přišel na princip, že se ta věc, nebo že se ten boss, oh, ano, tohle je už ten boss a reálně jsem zjistil, že se ten boss dá stegrnout i normálně. Čau, Skaramoucho, co ty? To bych neřekl, že before you, já bych spíš řekl, že me of you, jako, no.
A teď vidíte, že Eula dává... že dává prostě pyro. Pyro damage právě. To bych možná musel... Tady je problém, že tady... Alalalala, půjdeš dolů? Stegrnu tě, nebo tě nestegrnu, kámo. Ne! No, tak a bum, bochni, bochni, dobrý. Jau, reálně, nechtěl bych dostat jako kamenem po hlavě. A, welcome. Ano, tohle když jsem viděl poprvé, přitom při dělání, já jenom udělám jednu věc, já takhle jenom stopnu boss fight reálně, dohýlím Beneta, dohýlím Raidenu, možná ještě Beneta přehýlím, tak dobrý. Tohle když jsem právě viděl poprvé, tak bylo dost jako pain. Tady právě je věc, že se tady budete muset vyhýbat tomu, že ono to udělá takový elektro. A vidíte toho panduláčka, co je vlastně u vás? Ne, ano, on dává takovýhle poškození. Použijem Tčko, použijem Ečko na něj a to vlastně mu, že mu to schodí shield vlastně. Ne, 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 kurňa. Já bych řekl, že, ne, že nemusím právě otvírat to, Rise, jakože nemusím otvírat Rage, abych přežil. Ale víš, co já ti řeknu? Myslím si, že ty to nepřežiješ, kámo. Omlouvám se, že... Ano, realita je pain, ale víš, co je ještě víc pain? Ty. Tady je věc, že ono... Musíte předtím zdrát, protože mi, já jsem furt nepřišel na... Jo. A tohle to právě dává elektrický šoky. Oh, nechtěl bych, kámo. Jo, a tady je problém, že tady mi umře postava. Protože tady je věc, že... Ono to musím... Jo, to nestíhám, tady je prostě věc, že tohle to se musí zničit. Jo. Ono to udělej, podělej, už to udělej kamo, už to na mě pošli. Sekta Bene? Jo! Your new god awakens. To mi je jedno, že jsi mě kámo zabil. Ne, ne, on udělá tu elektriku a ta elektrika... Opa, dobrý. Já jenom zase se omlám, že zase lezu také do baťušku, ale je potřebu oba dohýlit, protože pak až je to, pak až přijde ta... Ah.
God. My comeuppance. Now, your eyes have been opened. Ono se to dá dělat i v tom. Přepnout. Jo, dobrý, dá se použít. Ono by se, reálně by se měla, by se mělo, to mělo využívat takovým stylem, že ona... Tak tohle se mi nikdy nestalo. No, a vlastně, kdybych použil, jak jste viděli, na ty panáčky, nebo na ty prostě turetky, kdybych použil právě tu, Dendro, tak vlastně on by si kleknul a vlastně pak byste vyletěli na takovou tu... Já to zkusím ukázat. Akorát bude pro Pain, že já mám jenom 60-kovou postavu s tím Dendrem. Tak vám to když tak ukážu s tou kolej, když tak. Akorát zkusím přehodit... Nebo zkusím přehodit... Budu si rychle respawnout postavičku tady do Sumeru a uděláme to ještě jednou. A pak to ukončíme, protože jsem, já vím, neukázal jsem celý abyss, ukázal jsem fakt jenom pár částí abyssu, ukázal jsem novýho Vyklibose, neukázal jsem ani nový eventy, co jsou, protože já teď jako ty eventy mám jakože nemám rozdělený, tyhle ty už jsou, tohle už mám hotovej, tady ten jsem v půlce a tohle jsem ještě ani nezačal. Tak vám teda zkusím ukázat teda toho bose ještě jednou. A uvidíme teda, co se bude dít s tím Dendrem. Myslím si, že hodně lidí už se to asi... Ne, já dám meč, aby jsme toto... To bude jednodušší. A já si vezmu asi pak tu. Já si vezmu Evolu. Kvůli poškození. Ukážeme to teda, jakože teď jsem vám to spíš chtěl ukázat jakože v singlu. A teď vám to ukážu jakože s lidmama. Nebo s lidmi, takhle. Is entering your world. Dobrý, tak, budem ve čtyrek, tak to je cool. Vidím, že tady má někdo už Childeho, což je vlastně novej cápek. Dejte mi, já chci poškození. Takže já si beru Eulu. Takže chlapci, vemte si... přesně tak. A tady, jak vidíte, tak tady to je nová ta archonka, to je ta Nahida. Já jsem si ji chtěl tady vyšnout, ale já měl nějakých 45 pity a jako je to takový jako... Ne Pain, jako Pain, jako, ale je to spíš takový jako, prostě je to takový špatný. Já se tady rovnou ještě do baťušku hodím. Jo, oni už ho startli. Jo, slečna Nahida už ho startla, takže, a tady jestli jste si všimli, já to neukázal právě v singlu, tak to jsou prostě, Doufám, že ten cápek nemá C6 Beneta, ale myslím si, že to vypadá, že nemá. Ne, nemá, dobrý. Neudělal stejnou chybu jako já. A jak jste si všimli, tak tady jsou... Dobrý. A tady takhle se dají právě stegrovat, nebo se ten boss dá stegrovat. To já jsem právě zrovna neukázal, protože ono... Ne, nám umřela Nahida, to si děláš prdel, že nám fakt jako umřela Nahida. A? Dobrý. Jo, nám prostě umřela Nahida. Ale ne, neumřela. No já se tady respawné. A já mám právě zrovna i dobitou bursku, takže... Pojď sem. Jo, a tady se nikdy do něj nevoplatí právě mlátit, jak jsem právě to. Tady stačí prostě jenom... Já nevím, proč po něm jdou ty lidi prostě. Když ono se to právě má dělat tím stylem... Že se prostě, budeš se držet u něj, ale on začne dělat prostě tohleto, ano. Ano, tuhletu elektriku on začne dělat právě. A ona nám umřela archonka zase. Jsi fakt děláš prdel, že jsme potkali lidi, tyjo, který...
To neumějí fightit. Jo. Ano, realita je pain. A myslím si, že jo. Ona jde po něm. Teď vidíte, že ta ploška jde po něm, což jako se divím, že proč jde jenom po něm. Kamo, ty to musíš přežít, vole, ty mě budeš healovat, vole. A nemám doby to ultinu, kamo. Kurňa. Kamo, tohle už nedáš. Už nedá. Protože tam pak máte tu věc, že musíte použít minimálně to dendro právě. Jo. Tady na to prostě potřebujete už použít dendro. A ono to dendro právě nemá. Ono se to... Zkusíme to s nima ještě jednou. Ale prosím, já si prostě... tak prej to lívnuli. Tak si vem si Beneta. Dobrý. Já vím, že nemůžou být dva Beneti. Co? Jo. Jo. Tak já si vezmu prostě Eulu. Jo, on se musí revivenout. Chlapci! Hej! Dobrý, tak vám to prý neukážu asi. No, let's go. Teď jsme to chtěli takhle. Já si přepnu na... Na tu a rovnou si revivenu a switchnu. Já dávám ready, že jsem. Já nebudu brát dendro, já si beru svoji Eulu. Dobrý, tak když nejsou schopný... Aha, já nemám Travelera, ok, tak... konečně aspoň někoho to napadlo. A prosím, uhrajme to. Dělej. Dobrý, tak a teď se bože, a teď zase nemáme healera skurvenýho. Já se omluvám lidi, že nadávám trošku, ale tohle je fakt jako pain. Ne, ne.
Není healer, není nic, všechno je v háji. A člověk se zase musí healit prostě sám. What? Kde ten třetí? Teda čtvrtý. Myslím si, že ne... No jasně, že budu mít zase jenom jákat scénu. A, dobrý. On má zase ten plamenomet, on to zase pošle skrz to a já to nedešnu, já dešnu to, dobrý. Dobrý, schodili ho, dobrý. Já vím, že bych to teď mohl právě... Jasně, a teď zase nemám Dendro. No tak... Jsem chtěl říct, tak vám to... Tak vám to hlad neukážu. Livnem doménu, livnem celý ten word. Úplně celý to livnem, já jsem to livnul na schvál. Protože nebudu to chodit s randomákama. Který prostě to neumějí chodit, toho bose. To už radši prostě si půjdu, to už pak radši udělám ještě jakože jedno krátký video, jen tak jako sestříhaný, kdy jsme šli jen tak jako třeba, že pokecat a takhle, a ukážu vám prostě sestřík toho boss fightu právě. Takže tak, no. Tak, omlouvám se teda, že jste neviděli to celý toto, já se teda fakt za to omlouvám. Zkusím třeba ještě v jedné části videa, zkusím třeba ukázat jako toho bossa a takhle. Já se fakt za tohle omlouvám, ale to jsou fakt jako úplný nuly. Mně spíš přišlo, protože to neuměli. Takže tak, takže děkuji moc za zhlédnutí, budu rád za like, odběr také. Určitě dole v popisku budete mít Hutao Gang. Jo. Hutao... A tady byla ještě tadle, takhle. Takže dole v popisku budete mít odkaz na nový kanál, teda na nový kanál, na nový Discord, který bude v popisku. A bude to hlavně, je to propagace nového serveru, jak jsem právě teď chtěl konstatovat, protože je to taková nová éra, že... Nová éra? Dá se to tak říct? Ano, dá se to říct. Nová éra vlastně Martinovýho postupu, že hele, vy vlastně pro mě děláte, ale já zároveň můžu dělat pro vás, tak vlastně je to ta věc, že já vlastně dělám pro pár lidí, který budou mít vlastně i, který mají vlastně i jakože vlastní propagaci a takhle jako. Takže dávejte lajky, dávejte odběry, pokud si se mnou budete, nebo pokud budete chtít být ve videu nebo takhle, tak dole v popisku budete mít můj Discord, napište mi do osobka, napište mi, hele Martine, líbí se mi prostě to, líbí se mi tvoje prostě natáčení Genshinu a takhle, jsem tvůj fanoušek nebo faninka, chtěli bychom být ve videu a takovýhle věci. Odepíšu, domluvíme se a takhle. Tak mějte se hezky a servus.